Ahoj, zdraví tě, Michael. Chtěl bych tě přivítat tady z toho ráje. Podívej se tady kolem. Ale to všechno jsou super boty. Jenom super, máš tady úplně všechno. Úplně, ale co chceš sehnat svět, sehnat u nás v republice. A je to sklad shopu, který nabízí botky jako je třeba tato. Je to sklad shopu Food Shop přímo, www.foodshop.cz. Akorát jsme tady vyřešili nějaký deal, takže tyhle ty botky si odvážím domů. A jestli chceš i ty takové botky před Vánocema, nevíš, co si koupit k Vánocům, tak určitě zaklikej na www.foodshop.cz, prodej to tam a nejenom tyhle ty, ale různé barvy, různé velikosti, různé modely, ať chceš vysoký, nízký, bez kaníček, s kaníčkama. Určitě to tam čekuj a když si nevíš, co Ježíškovi napsat, tak piš jedině na Foodshop. Servus!